Paragraf číslo 150. V lidském sociálním programu jsou vždy mentoři a studenti. Mentoři jsou přitahováni ke konkrétní stezce poznání, ve které excelují a ze svého hlubšího pochopení sdílí své názory na to, jak může být něco dosaženo nebo zažíváno. Nesmí sdělovat, proč něco může být dosaženo nebo zažíváno, protože to je subjektivní, to je záležitost chápání suveréna či studenta duality. Nicméně mentor může sdílet své proč nebo svou vlastní motivaci. Když tak činí, může vysvětlit, že ono proč je rozšířením jeho hodnot. Jinak bychom u stezky poznání, kterou modelujeme, mentorovali bez pochopení její přirozené hodnoty.